Tyto kamery jsou nové přírůstky v portfoliu Turbo HD. Jak vidí a co umí, si řekneme v dnešním videu. Tak pojďme na to. Pojďme se podívat, co to tu vlastně máme za kamery. Obě dvě vypadají jinak. Jedna je turret, druhá balet, ale čočky a vnitřky jsou úplně stejné. Samozřejmě se liší, kde je chceme nějakým způsobem namontovat. Co je nejdůležitější u těchto dvou kamer, je, že mají panoramatický pohled. To znamená, že vidí opravdu 180 stupňů. Každá čočka má 2,8 mm, to znamená, že lehký soudkování tam je, ale není to nic strašného. Oba dva obrazy jsou sešitý, to znamená, že se to tváří jako jeden celistvý obraz a nedělí se v rámci rekordéru na jednotlivé kanály, ale vždy je to jenom jeden kanál. Co je důležité u těch kamer říct v rámci tohoto z toho specifického rozlišení, které je teda jakoby 5-megapixelové, tak je to, že podpora v rekordérech je až v těch novějších modelech, to znamená veškeré modely, které mají na konci označení X anebo XT. Bohužel pro starší modely, respektive starší instalace, tyto kamery nelze použít. To je opravdu důležité a myslet na to. Vzhledem k tomu rozlišení je potřeba mít výkonnější Turbo HD rekordéry. Kamery jako takové mají bílý přísvit a klasický IR přísvit, protože to jsou klasické hybridní kamery, které už nějakým způsobem známe také z IP provedení, které už máme tady nějakou dobu. Nyní máme vlastně i v tom Turbo HD v těchto dvou modelech. Výhoda těchto dvou kamer je další, že mají velkou citlivost a tím pádem splňují parametry, aby spadaly do portfolia ColorVue kamer. To znamená, že ta kamera při sebemenším osvětlení může vidět v noci krásně barevně a když má málo světla, může si přisvítit právě tím bílým přísvitem nebo naopak zase, kde bude vyžadováno, tak může si v noci svítit klasickým IR-kem, ať to znamená, že ta kamera uvidí černobíle. Klasické výhody prostě hybridních kamer. Co se týče potom těch montáží, třeba kde je vhodné jakou kameru použít, tak samozřejmě ta retová kamera by se měla montovat víceméně hlavně na strop, samozřejmě může i na stěnu, ale ten otočný mechanismus má nějaké limity. Ta ret kamera, tu bych na osobně použil třeba na chodbě, nějaký křížení chodeb, kde můžu dát na jeden strop a vidím do obou dvou chodeb vlastně v jednom obraze. Na což balet kamera je za mě primárně určená pro venkovní prostředí a hlavně pro nějaké delší příjezdové cesty, kde potřebujeme zatáhnout celou vlastně tu příjezdovku, nebo naopak právě parkoviště, kde nemusím dávat takhle třeba 3-4 kamery, ale dám jednu tuhle tu širokoúhlou kameru. Vlevo nahoře vidíte reálný obraz z kamery panoramatické a hned pod ní vidíte klasickou 5-megapixelovou kameru, která má podobné parametry, samozřejmě není ColorVue, ale to není důležité, jde o to, že vidět, teď tam vidíte projíždějící auto a vlastně vidíte, odkud až kam to jede, co vidíte a co vidíte v té statické kameře. A tam je ten nejdůležitější detail, že jsme schopni vidět takzvaně až za roh. Kamery jako takové mají i 130 decibelové VDR, takže si s protisvětlem úplně perfektně pohrají jak ve dne, tak v noci v rámci nějakých osvětlení. Kamery jsou v pohodě, jsou napájeny 12 V a disponují obě dvě mikrofony, což je výhodné v tom, že můžeme sbírat i po koaxu audio, to znamená, že máme v záznamu i zvukový záznam. Wow, very nice. Poslední důležitá věc v rámci toho řekněme, rozlišení máme, že ty kamery zaznamenávají až 20 snímků za sekundu, což na běžný provoz a chůzi bohatě stačí.
To je, myslím, vše. A v případě, že se vám toto video líbilo, budeme rádi, když dáte dole odebírat.